hele, brankář vítězného Sokolu Pardubice. Martine, významná trofej pro pardubický tým. Jak jsi užil dnešní zápas a co na to říkáš? Určitě to je významná trofej. Užil jsem s tenhle zápas hrozně moc. Měli jsme tady přes 200 fanoušků, byla tady neskutečná atmosféra. Fanoušci z Liberce předvedli atmosférou úžasnou. Vážím si tyhle trofeje hrozně moc, je to asi nejvyšší bod mé kariéry pro zatím. Vy jste v zápase poměrně rychle ztráceli po brance v přesilovce. Oslabení pardubického týmu v tom poháru nebyla úplně silná. Jak moc si v tu chvíli ty tomu týmu věřil? Věřil jsem tým určitě hodně. Vždycky jim věřím a doufám, že nějaký ten gol dají. A to je základ. Co byl podle tebe nejklíčovější moment v tom utkání? Myslím si, že začátek třetí třetiny. My jsme se semkli, nedostali jsme žádný gól, drželi jsme to a pak jsme obětavě blokovali, kluci neskutečně dneska blokovali a myslím si, že to byl klíč dnešního vítězství. Jak ty osobně se připravoval na dnešní speciální zápas? Bylo v tom něco jiného než normálně na ligu? Nebylo v tom nic jiného, normální strava, která mě připraví, abych byl v pohodě. Cesta sem byla dlouhá, nějaký 2 hodiny. Potom protažení, rozkytání a šlo se na to. Jak budou vypadat oslavy týmu? Zkusil jsi to aspoň představit před tím zápasem? Myslím si, že budou hodně velký. Já ti děkuju za rozhovor. Taky děkuju.